Olaf vypotřeboval všechnu levandulovou pěnu. Zelený lísteček dorazil, to nás řeší. No ale proč jsem za tebou přišel? Chtěl jsi mi říct, kde najdu Bilba? Čekal bych ho tady. Bilbo, víš, on prodělával na té svojí knize, tak se vypravil hledat nějakého sponzora. Na východě přidává někdo peníze skoro za hubičku. Každopádně, chtěla bych ti dát tohle. Co to je? To je meč. Svítí. Vez mě. No teda vez mě taky, ale hlavně když vidíte Romulany. Detektor Romulan. Super. Moc se s tím nehraje, bylo to docela drahý. No, vidím, že dorazili ostatní, tak se uvidíme na mítingu. A Frodo, nezapomeň na prsku. To by bylo trapný.